Taky krásky vítám z dnešního videa a dneska to je zase líčení a tentokrát jsem zvolila takový jakože khaki. Je tam taková khaki barva, nevěděla jsem furt co s ní vymyslet za líčení a tohle teda z toho jako vzešlo. Takhle to vůbec jako není vidět. A já se vám to pokusím teda jakože přiblížit. Ale to pořád není vidět, protože venku strašná tma. Jo, takže pokud chcete vidět tohleto líčení v takových zelených barvách, tak můžete koukat dál. Tak jo, vezmu si paletku od Elfu, tady tuhletu Spring paletku, nevím, jestli to je Spring asi, jo? A vezmu si tady tuhletu takovou světle hnědou, takovou do fialové trošku. Určitě, že má takový fialový podton, maličko, ale takhle to vidět není. Venku je strašná tma. Může to prší celý den. A to nanesu teda do záhybu oka, takhle jako takový přechod. Teď si vezmu paletku od Moan a vezmu si tady tenhle ten tmavý šedej stín a nanesu ho teda do vnějšího koutku. A ten nastín nanesu i do vnitřního koutku. A ten prostředek nechávám teda volný. Teď si vezmu tady tenhle ten placatý štíteček a použiju tady tu lesklou khaki barvu. A tu teda nanesu na ten prostředek víčka. Takhle to vklepávám, protože jako tady ten stín hrozně opadává. A teď si ještě vezmu paletku od Elfu a tady tenhle ten zahřivý zelený stín dám na střed víčka, úplně na ten střed jenom. Ono se to zase opticky zvětší. Vezmu si tady ten plochý štíteček a zase tu šedou. A nesu na spodní víčko. Teď vezmu černou tušku, tady tu odnes Sporty. A nanesu pod spodní řasy. Teď si vezmu linky od L'Oreal a udělám teda linku na horním víčku. Teď si vezmu tady tenhle ten světloučkej stín a nanesu ho pod obočí. No a nakonec řasenku. Vezmu si tady tu tušku od Alvera, tady tu bílou a nanesu takhle na vnitřní koutek. No a tam nanesu tady tenhle ten, cože? Jo, už vím. Tady tenhle ten takový zlatavý, žluto-zlatý stín. Takže oči mám hotový a já teďka jdu teda kontrolovat, než se ty úplně setmí a už nic nevidím. Vezmu si bronzer od Maybelline a štěpoček. Já ještě opraším tady tohleto pod očima z toho stínu. Teď
fářenku od Essence, tady tou extrémně tmavou, ale dá se dobře rozblendit, že je fakt pěkná a je v odstínu 02 Miss Pretty. Tak uvidíme, jestli teda budu pretty. Pretty woman. Tak očistím štěteček od minula. Takhle to tam jenom naťupu. Hotovo, ne. ještě budeme blendit. To zase potřu, abych tam měla moc tý barvičky a kroužujeme pohybem a to takhle rozblendím. Když bych na to viděla. No, takhle to prak flekal. Není. A teď si vezmu teda rozjasňovač, je to tady tenhle ten stín od kosmetiky. Jo, ale otisknu si na kalhoty. A ten nesu teda takhle na lícní kosti. A teďka už je mrtvý a já si vezmu tady tu světlonkou rtěnku od Elfu v odstínu Nostalgic. A tu jenom takhle chce vklepu do rtu. A přesně dám už jenom lesk od Elfu. Tady tenhle ten v odstínu Candlelight. A nanesu. No a máme hotovo, tak doufám, že se vám to třeba líbí, že to třeba vyzkoušíte. Je to taky takový možná podzimní, nevím, já teďka jedu v takových podzimních, no zelený, nevím, jestli je zrovna podzimní barva. Spíš oranžová, že? Ale to je jedno, prostě dá se to nosit i na podzim, si myslím, že to je takový celoroční. No a tohle teda celý a já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!